Dobrý den, ráda bych vás seznámila se systémem podpory pro studenty s různým typem znevýhodnění na Univerzitě Karlově. Systém služeb, se kterým vás zanedlouho seznámím, mohou využívat studenti například s psychickým znevýhodněním, studenti se smyslovým znevýhodněním, zrakovým, sluchovým, nebo studenti se specifickými poruchami učení, s chronickými nemocemi a podobně. Seznámím vás s podmínkami využívání služeb, jak vypadá celý systém těch podpůrných služeb, kdo poskytuje jednotlivé služby. Podíváme se na některé poskytované služby a dále se zastavíme u zásad využívání služeb. Podmínkou využívání služeb je nechat se evidovat jako student se speciálními potřebami. Ta evidence probíhá tak, že student projde funkční diagnostikou. Funkční diagnostiku si domlouvá s odbornými pracovníky. S domluvením funkční diagnostiky mu může pomoct kontaktní osoba na fakultě. Pro ten pohovor s funkčním diagnostikem je potřeba dodat potvrzení o zdravotním stavu, například posudky z pedagogicko-psychologické poradny nebo posudky od lékaře a podobně. Při funkční diagnostice se také podepisuje informovaný souhlas evidencí studenta, jakožto studenta se speciálními potřebami na Univerzitě Karlově. Pro univerzitu je důležité, když je student evidovaný do 31.10.2021, ale evidovat se jde kdykoliv během studia, během roku, když se změní třeba zdravotní stav studenta. Není problém se evidovat kdykoliv později. Tak funkční diagnostika je opravdu rozhovor odborného pracovníka se studentem, který chce být evidován. Účelem je identifikovat specifické potřeby studenta a zajistit modifikaci toho studia, jestli student potřebuje například 10% času navíc při zkoušce a podobně, zda potřebuje asistenci při studiu a podobně. K těm službám se ještě dostaneme. Výsledkem je posudek, papír A4, který vlastně slouží pro podklad pro uplatňování modifikací podmínek studia. Není to tak, že pokud má student posudek, je automaticky využíván během studia, ale je to tak, že student si ty služby musí dále jakoby zajišťovat a říkat si o ně ve spolupráci s kontaktní osobou na fakultě. Co se týče poskytovatelů funkční diagnostiky, tak seznam pracovníků, kteří poskytují funkční diagnostiku, můžete najít na webu Centra Karolína. Jsou tam specialisté, kteří právě se specializují například na specifické potřeby, specifické poruchy učení, na zrakové znevýhodnění, sluchové znevýhodnění, psychické poruchy a podobně. Poskytuje to jednak pracovníci akademické poradny pro studenty na pedagogické fakultě, dále například psychologické poradenské centrum při katedře psychologie na Filozofické fakultě, anebo pracovníci Ústavu jazyků a komunikace neslyšících. Co se týče ochrany osobních údajů studenta, to, že je student evidován jako student s nějakým zdravotním znevýhodněním, se speciálními potřebami, tak tato věc je zapsána ve studijním informačním systému. Ne každý však má přístup k těmto informacím. Není tam uvedena diagnóza, ale je tam uvedeno pouze, jaké modifikace studia ten student potřebuje pro to, aby úspěšně studoval. Dále je tam uvedena kategorie znevýhodnění, to znamená, jestli je to student se zrakovým znevýhodněním, se sluchovým znevýhodněním a podobně. Přístup k informaci v tomto studijním informačním systému mají pouze kontaktní osoby na fakultách, dále pracovníci Centra Karolina a vybraní pracovníci studijního oddělení, kteří pomáhají kontaktním osobám na fakultě s evidencí těchto studentů. Sdílení těchto informací v rámci studijního informačního systému se může drobně lišit na různých fakultách. Na některých fakultách k této informaci mají přístup i vyučující. To vám všechno, když tak řekne kontaktní osoba na fakultě. Souhlas s evidencí lze kdykoliv během studia odvolat. Můžete se obrátit zase buď na kontaktní osobu nebo na pracovníky Centra Karolína. Bohužel vás nemůžeme z té evidence pak
vymazat zpětně, ale vlastně právě kvůli evidenci třeba pro ministerstvo školství, ale je možné vlastně ten den, kdy nebudete, od toho dne, kdy nebudete chtít být evidováni, tak je možné vás přestat evidovat jako studenta se specifickými potřebami. Ty informace se uchovávají 10 let ještě po ukončení vašeho studia nebo po ukončení odebírání služeb právě kvůli vykazování na ministerstvo školství, kam chodí tedy pouze jakoby anonymizované údaje a statistické údaje. Nechodí tam, nedáváme jim jména studentů. Co se týče systému podpůrných služeb na Univerzitě Karlově. Veškeré informace o službách pro studenty se specifickými potřebami můžete najít na webu Centra Karolína. Dále jednotlivé fakulty mají také svoje informace pro studenty se speciálními potřebami. A služby se řídí vnitřním předpisem Univerzity Karlovy. Je k tomu vydáno opatření rektora číslo 23/2017, které se jmenuje Standardy podpory poskytované studentům a uchazečům o studium se speciálními potřebami na Univerzitě Karlově. Všechno můžete najít právě na stránkách Centra Karolina. Služby pro studenty se specifickými potřebami poskytuje několik subjektů. Ten systém není centralizovaný. Stěžejní pro studenty se specifickými potřebami je kontaktní osoba na fakultě. Kontaktní osoba pro studenty se specifickými potřebami. Dále některé služby centrálně poskytuje Centrum Karolína, které je součástí UK Pointu, které je součástí rektorátu. Dále vlastně kontaktním osobám pomáhají pracovníci studijního oddělení. Kontaktní osoby jsou v kontaktu s garanty studijních programů. Pak existují další speciální pracoviště typu knihovny a digitalizační střediska. Dále služby poskytují také samotní vyučující, se kterými student nebo kontaktní osoba domlouvá modifikaci podmínek, přístup k poznámkám nebo přístup nebo větší čas na při zkouškách a podobně. Kontaktní osoba. Jak jsem říkala, kontaktní osoba je stěžejní, je to takový první kontakt pro studenta se speciálními potřebami. Kontaktní osoby koordinují činnosti spojené s evidencí studentů a zajišťují modifikace studijních podmínek a prostředí. Takže na základě funkční diagnostiky, kterou student přinese na tu fakultu nebo která elektronicky doputuje na fakultu, tak se domlouvají s konkrétními vyučujícími na modifikacích podmínek a informují vyučující o vlastně těch podmínkách po dohodě se studentem. Vyučujícím nejdou informace, které student nechce, aby vyučující věděli. A zároveň například právě diagnóza vlastně po té univerzitě neputuje, ale putují opravdu jenom informace o těch modifikacích studijních podmínek. Kontaktní osoby mají zprostředkovat jednotlivé služby, mohou vám pomoci zprostředkovat i služby centrální, které poskytuje Centrum Karolina. Pomáhají při řešení individuálních studijních záležitostí, zajišťují například individuální konzultace s vyučujícími pro studenty se speciálními potřebami. Seznam kontaktních osob podle fakult můžete zase najít na webových stránkách Centra Karolina. Dalším poskytovatelem podpory některých centrálních služeb je Centrum Karolina, což je pracoviště na rektorátu Univerzity Karlovy. Centrum Karolina koordinuje systém podpůrných služeb, aby ty služby byly srovnatelné na každé fakultě, aby se to nějak výrazně nelišilo, aby každý student měl určité penzum služeb, na které v rámci toho, co má napsané ve funkční diagnostice, má nárok a na které došáhne. Centrum Karolina koordinuje některé centrální služby, jako je například asistence při studiu za pomoci spolužáků, dále nácviky studijních strategií, které poskytují odborníci, speciální pedagogové, dále například psychoterapeutickou podporu. Půjčujeme technické pomůcky, notebooky, diktafony, čtečky, program ClaroRead a podobně. Dále poskytujeme poradenské služby a pomáháme při řešení individuálních studijních záležitostí. Právě když se třeba stane, že student studuje na více fakultách a ty služby se drobně liší, nebo když narazí prostě na nějaký problém, tak můžeme studentům pomoci v komunikaci s fakultou nebo s vyučujícími. Obecně se snažíme o snižování bariérovosti prostředí na univerzitě a
Například evidujeme informace k přístupnosti, o přístupnosti budov univerzity. Vše můžete najít na našich webových stránkách. Pořádáme vzdělávací semináře jak pro studenty se speciálními potřebami, tak i pro vyučující, aby věděli o této problematice víc a orientovali se v ní. Tak zde vidíte pracovníky Centra Karolina. Pracovníci mají vlastně rozdělené studenty podle kategorií, dle jaké jsou evidováni. Zde vidíte vlastně studenty se zrakovým postižením má na starosti Lenka Dobešová, která má na starosti i digitalizační středisko a digitalizační služby. Studenti se sluchovým postižením se mohou obracet na paní doktorku Andreu Hudákovou z Ústavu jazyku a komunikace neslyšících, která poskytuje služby nejen pro studenty Filozofické fakulty, ale pro studenty všech fakult na Univerzitě Karlově. Dále Alice Rytichová poskytuje informace a zprostředkovává službu asistenci při studiu. Má na starosti studenty se specifickými poruchami učení a s poruchou autistického spektra. Dále studenti s tělesným, s pohybovým postižením. Ty se mohou obracet na Simonu Kostelanskou a Ivana Kačura. Studenti s psychickým onemocněním, pro ty je tu Anna Vosková. Zapůjčení technických pomůcek koordinuje Jana Vlasáková. Pod Centrem Karolina existují poradny, které mohou využívat studenti nejen se specifickými potřebami, ale vlastně všichni studenti Univerzity Karlovy a všichni zaměstnanci Univerzity Karlovy, ty koordinuje Silvie Nedvědová. Dále, pokud student má socioekonomické znevýhodnění, potýká se s finančními problémy, tak poskytujeme poradenství i v této oblasti a to má na starosti Blanka Štefaněčová. Tak dalším poskytovatelem podpory jsou studijní oddělení. Jsou pracovníci tohoto oddělení, kteří vlastně pomáhají kontaktním osobám na fakultě s poskytováním služeb a s registrací studentů. A v rámci své agendy poskytují studentům poradenské služby právě třeba, kde na kterou službu narazí, kde si ji mohou poptat. Garanti studijních programů s nimi jsou v kontaktu spíše kontaktní osoby a vlastně zajišťují, aby modifikace studijních podmínek neměla vliv na úroveň toho studia. Není to tak, že by studenti měli nějaké úlevy, je to tak, že mají modifikované podmínky, ale musí splňovat to, co ten obor vlastně vyžaduje od absolventů a studentů. Tak dále vyučující. Ty právě s nimi kontaktní osoba vyjednává modifikaci podmínek studia. Mohou studentům zpřístupnit informace předávané při výuce a dále je možné s nimi domluvit individuální konzultace k probíranému učivu. Dále existují na Univerzitě Karlově další speciální pracoviště a poradny, které digitalizaci nezajišťuje pouze Centrum Karolína, ale například knihovna pedagogické fakulty nebo knihovna evangelicko-teologické fakulty. Dále některé služby poskytuje právě Ústav jazyků a komunikace neslyšících. Fakulta tělesné výchovy a sportu pořádá například sportovní aktivity pro studenty se speciálními potřebami. Co se týče některých služeb, tak například velkou kapitolu tvoří asistence při studiu, která je poskytovaná studentům studenty. Většinou jsou to spolužáci nebo studenti vyšších ročníků. Někdy jsou to i studenti z jiné fakulty. Někdy má student více asistentů, kteří se střídají. Pomáhají studentovi se zápisy z přednášky, asistují mu při výuce, pomáhají mu s doprovody a podobně. Závisí to zase na tom, co má student v posudku z funkční diagnostiky. Neznamená to, že každý student se speciálními potřebami má nárok na asistenci při studiu. Samotní asistenti jsou odměňováni formou stipendia nebo formou dohody o provedení práce a tuto centrální službu koordinuje kolegyně Alice Rytichová. Co se týče nácviku studijních strategií, jsou to vlastně odborné poradenství, které poskytují odborníci s většinou z pedagogické fakulty a nebo také z filozofické fakulty. Informace o tom zase můžete najít na našich webových stránkách.
Celou službu koordinuje opět Alice Rittichová. V čem vám mohou pomoci odborníci? Je to třeba nácvik strategií při práci s textem, pomoc při psaní akademických textů, orientace v dokumentech, práce s výpočetní technikou. Dále mohou pomoci i při efektivním využití času pro studium. Studentům s poruchou autistického spektra mohou pomoci zvládat sociální dovednosti a podobně. Tak, co se týče studentů se zrakovým znevýhodněním, pro ty je určena digitalizace studijních textů, převod tištěného textu do elektronické podoby. Tuto službu využívají i někteří studenti se specifickými poruchami učení nebo s psychickými obtížemi. Na Univerzitě Karlově jsou 3 digitalizační střediska. Digitalizační středisko Centra Karolína v rámci rektorátu sídlí v Celetné 20, kde je také studovna a je možné zde tisknout zdarma pro všechny evidované studenty, nejen pro studenty se zrakovým znevýhodněním. Dále knihovna pedagogické fakulty digitalizuje texty pro studenty své fakulty a knihovna evangelické teologické fakulty digitalizuje pro studenty všech teologických fakult na Univerzitě Karlově. Digitalizované knihy jsou evidovány v centrálním repozitáři, odkud se dají stahovat. Dále poskytuje digitalizační středisko například brailský tisk pro studenty. Tak, nácvik prostorové orientace využívají studenti se zrakovým nebo pohybovým znevýhodněním. Jedná se o nácvik pohybu v prostorách, kde se studenti pravidelně pohybují. Studentka se učí zvládat samostatný pohyb v neznámém prostředí. Tato služba je taky koordinována centrálně, mají na starosti Lenka Dobešová a vlastně provádí pro nás externí instruktoři z neziskové organizace. Tlumočnické, přepisovatelské a zapisovatelské služby pro studenty se sluchovým znevýhodněním. Nejlépe je na to kontaktovat Ústav jazyku a komunikace neslyšících, kteří se specializují na poskytování těchto služeb. Co se týče tlumočení z a do českého znakového jazyka, to je poskytováno profesionálními tlumočníky. Simultánní přepis, neboli doslovný přepis mluvené řeči, také poskytují profesionální přepisovatelé. A pořizování zápisek v průběhu výuky poskytují vlastně studenti v rámci asistence při studiu. Zapůjčení pomůcek většinou poskytuje Centrum Karolina, ale některé pomůcky mají k dispozici i fakulty. Zase když se zeptáte kontaktní osoby na své fakultě, tak vám určitě řekne, co mají k dispozici pro studenty. Centrum Karolina má k dispozici notebooky, tablety, diktafony, čtečky, dále speciální pomůcky pro studenty se zrakovým znevýhodněním, program ClaroRead pro studenty se specifickými poruchami učení. Pokud student potřebuje jinou pomůcku, kterou nemáme k dispozici, tak je možné jednat o jejím zakoupení univerzitou. Závisí to na pořizovací ceně a dalších okolnostech, ale je možné s námi vejít do kontaktu. Základní výpůjční doba je 6 měsíců, většinou je prodlužovaná po dobu celého studia. Nově jsme zřídili přímo pro studenty se specifickými potřebami psychoterapeutickou pomoc. Psychoterapeutické poradenství poskytují většinou i fakulty samotné. Také je možné využívat poradny Centra Karolina, které jsou zase pro všechny studenty, nejenom evidované. Ale přímo pro evidované studenty se specifickými potřebami máme k dispozici 3 terapeuty a také jednoho psychiatra. Objednání je možné přes e-mail, zase kontakty na tyto externí odborníky můžete najít na stránkách Centra Karolína. Každý semestr funguje podpůrná psychoterapeutická skupina, která pomáhá třeba se zvládáním jako obtížných krizových situací, se zvládáním stresu. Tu můžu taky jedně doporučit, máme na ní dobré ohlasy. Chystáme peer program, což znamená podporu ze strany zase vrstevníků, které chceme vyškolit během zimního semestru. Pomáhali by studentům s psychickými obtížemi nebo v náhlé krizi. Průběžně konáme vzdělávací semináře na téma psychohygieny, relaxačních technik a podobně. Tyto semináře nepořádá pouze Centrum Karolína, ale také
přímo UK Point, informační centrum. Takže doporučuji sledovat facebookové stránky a webové stránky UK Pointu a Centra Karolina. Co se týče poradenských služeb, které mohou využít nejen studenti evidovaní, jak jsem říkala, poradenské služby poskytuje nejenom Centrum Karolina, ale také jednotlivé fakulty. Už většina fakult má svoje poradenské centrum nebo alespoň svého psychoterapeuta, který pomáhá studentům zvládat těžké chvíle, ke kterým může během studia přijít. Každopádně je to tak, že o tuto službu je na celé univerzitě velký zájem a bývají tam čekací doby. Je dobré s tím počítat a počítat s tím, že se budete objednávat dopředu, že většinou není kapacita volná i hned. Ale je možné kontaktovat terapeuty nebo koordinátory poraden a je možné, pokud ta situace je nějaká krizová, tak se domluvit na nějaké výjimce nebo na urychlení čekací doby. Poradna v Centru Karolina poskytuje psychoterapeutickou, psychologickou podporu, ale také socioekonomické poradenství, právní poradenství, dále kariérní poradnu, koučování a podobně. Konzultace jsou pro studenty bezplatné. Co se týče využívání služeb pro studenty se speciálními potřebami. Poté, co absolvujete funkční diagnostiku a jste evidován jako student se speciálními potřebami, máte vlastně nárok na využívání souboru služeb, které jsou přímo určené těmto evidovaným studentům. Není to tak, že pokud to máte napsané v posudku z funkční diagnostiky, takže automaticky se to bude dít a budou vám poskytovány ty služby. Je potřeba ještě žádat o ty služby a být v kontaktu s kontaktní osobou na fakultě, s Centrem Karolina nebo s koordinátory služeb a vlastně domlouvat si ty jednotlivé služby. Pokud studenti s tímto mají problém, tak s právě prostředkováním těch služeb, které mají napsány v posudku, může pomoci kontaktní osoba. Zase je potřeba si služby zajistit s dostatečným předstihem, pokud máte zájem o tlumočení do českého znakového jazyka, tak je potřeba vědět o tom dopředu, aby se mohli zajistit externí spolupracovníci. Je potřeba hlásit změny v kontaktních údajích. Centrum Karolina posílá několikrát ročně hromadné e-maily s novinkami a s informacemi o službách, takže je dobré být v kontaktu. A také je možné v případě změny zdravotního stavu absolvovat znovu funkční diagnostiku a vlastně nechat si změnit podmínky studia. Dále zde mám pár poznámek ke studiu v zahraničí. Určitě Univerzita Karlova podporuje studenty se specifickými potřebami ve výjezdech do zahraničí. Například program Erasmus Plus má navýšený stipendium pro zdravotně znevýhodněné studenty. Je možné vlastně si zažádat o tuto formu zvýšeného stipendia. Poradenství pro výjíždějící i přijíždějící studenty se specifickými potřebami v rámci Centra Karolina poskytuje Simona Kostelanská, ale určitě vám pomohou i kontaktní osoby pro studenty se specifickými potřebami na fakultách. Dále studium zahraničí má existují různé podpůrné programy i pro ekonomicky znevýhodněné studenty, takže také v tom můžete vlastně využít poradenství od Centra Karolina. Centrum Karolina spolupracuje s různými neziskovými organizacemi a různými nadacemi, takže zase je to něco, co vám můžeme v rámci poradenství poskytnout informace o různých prověřených neziskových organizacích, se kterými rádi spolupracujeme a o různých grantech od nadací, které podporují studenty se zdravotním znevýhodněním. Já děkuju za pozornost a ráda vás určitě během studia uvidím. Neváhejte se ozvat, kdybyste měli nějaké zdravotní znevýhodnění a určitě rádi poradíme.